Předtím, než se pustíš z prudšího kopce, se musíš naučit, jak zatáčet, zabrzdit a zastavit. Pro zatáčení v longboardingu používáme slovíčko carving. Carving je pro longboarding esenciální dovednost. S prvními pokusy opět začni na rovince. Nejdříve nabere rychlost a postav se do základního postavení. Ze začátku je dobrý se postavit nohama úplně kolmo ke směru jízdy, aby se špičky a paty přibližovaly co nejvíce k hranám longboardu. Longboard bude mít tak lepší odezvu na tvoje pohyby. Lepší odezvu taky podporuje vykrojení desky, tomu se říká konkáva. Základní technikou pro carving je přenášení váhy a náklon ze špiček na paty. Máme dva typy zatáček, na backside a frontside. To můžeš znát například ze snowboardingu. U backside zatáčky lehce snížíš těžiště a přeneseš váhu na špičky a nakloníš se za nimi, abys vyrovnal odstředivou sílu. To samé platí i pro frontside zatáčku, akorát s rozdílem, že přenášíš váhu na paty. Při zatáčení je velmi důležité mít uvolněná kolena. Uvedeme si dva typy cvičení. Užitečné je zkusit vytočit co nejprudší frontside a backside oblouk. Pomůže ti to k ovládnutí práce s těžištěm. Dalším cvičením je pak plynulé přecházení mezi frontside a backside oblouky a dělat tak zatáčky tvaru S. Ze širších po uší a naopak. Základní technika je takzvaný foot break. Touto technikou lze přibrzdit nebo taky úplně zastavit. Spočívá v tom, že při jízdě přeneseš většinu váhy na přední nohu, snížíš těžiště a zpevníš břišní svaly. Až se budeš cítit stabilně, pomalu polož zadní nohu na zem a začni s ní smíkat po zemi. Pomalu přidávej na intenzitě. Tento proces je důležité trénovat a vychytat, s jakou intenzitou a jak rychle tlačit zadní nohou do země. Pokud budeš tlačit botou příliš intenzivně, může dojít k pádu a pokud málo, nemusíš stihnout zastavit. Dej si opět pozor, aby tvoje zadní noha nezavadila o kolečka. Čím pojedeš rychleji, tím pro tebe bude foot break obtížnější. Proto je dobré ho začít trénovat opravdu v malých rychlostech a postupně zrychlovat. Nejefektivnější je brzdit celou plochou nohy. Přesto se však vyplatí občas plochu lehce změnit, aby se ti podrážka neprodřela na jednom místě. Pokud cítíš, že se ti longboard rychle rozjíždí a nestíháš použít foot break, je vhodné z longboardu seskočit. Přejdeš tak pádu ve velké rychlosti a rychle zastavíš. Ber na vědomí, že z longboardu je možné seskočit do 25 až 30 km v hodině. Pokud se budeš snažit seskočit ve větší rychlosti, povede to pravděpodobně k pádu. Při výběru ideálního kopce opět mysli na to, aby byl mírný, široký, bez lidí a aut s dlouhým dojezdem. Před rozjezdem je důležité si zkontrolovat, jak máš utáhlé treky. Důležité je nemít treky příliš utažené ani povolené. To upravíš pomocí povolení nebo utažení velkého šroubu na kingpinu, proto s sebou stále nos téčko. Nyní se můžeš začít pomalu spouštět z kopce, ale pozor na rychlost, ať se longboard nenecháš příliš rozjet. Do ostřejší zatáčky je potřeba více snížit těžiště, více pokrčit nohy, intenzivně přenést váhu na špičky nebo paty a provést požadovaný náklon. Intenzivním carvingem se dá také efektivně regulovat rychlost a je to další velmi užitečná metoda, jak zpomalit. Zkus využívat celou šířku silnice a dej si opět pozor na wheelbite. Jak se ho zbavit? Existuje několik variant. Můžeš si pořídit menší kolečka, více si utáhnout treky nebo přidat destičku mezi desku a treky. Další možností, jak zastavit, je airbrake. To znamená, že ke snížení rychlosti použiješ odpor vzduchu. Airbrake je funkční jen ve vyšších rychlostech, proto je dobré ho kombinovat například s footbreakem nebo carvingem. Stoupni se na desku, pořádně se natáhni a roztáhni ruce. Uděláš ze sebe takový padák. Další a nejefektivnější možností, jak zastavit, je slidování. To už ale patří do pokročilejší fáze longboardingu a více o tom si povíme v dalším videu.